maličku začíná sněžit. Přemysťujeme se nad 800 metrů. Jak jsem to ráno říkal Mari? Jak jsem to říkal ráno, když jsme stávali? Že bude pršet. Jo, to říkal Mari a já říkal, že bude se. Jak to vypadá? Hele, plný očekávání, kámo. Plný očekávání, plný očekávání. Já jsem slyšel z toho debilní a vycházelo debilní, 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 to šlo. Od tady toho pána. Tady? No, ok, tady. No, ale tady dobrý, jediný optimista. Ne, tady máš kamaráda, bude to super. Tyjo, tam je sněhu. Sněhu. Podstatný, a tam už se kouše, sluníčko, sluníčko. No, to nechce, sluníčko. Ale, nechcem sluníčko, nechci sluníčko. Chci opalovat. Co chce? Ale chceme sníh, ne? Sníh, mráz. Tak pís. Ready? Maestro. Maestro is here. Tak co, jaký to bylo? Prachový, hluboký. To jdeme ještě. Teď. Můžu, pane? Jedu.